Zdravím vás u dalšího adventního kalendáře. Dnes se podíváme na trať z Otakarovy přes Nusle a Albertov až na Palackého náměstí. Začneme v Nuselském údolí. Sem byly tramvaje přivedeny v roce 1910, a to v trase, kterou dnes známe. Z neznámého důvodu byly ovšem ukončeny u divadla na Fidlovačce, tedy 500 metrů od křižovatky Otakarova. Tam byly prodlouženy až v roce 1925. Zde ovšem nastal další problém, a to odbočení z náměstí Bratří Synků směrem do Vršovic. Křižovatka Otakarova vypadala úplně jinak než dnes a byla mnohem užší. Proto nebylo možné vystavět přímý oblouk mezi náměstím Bratří Synků a Vršovicemi a tramvaje z vozovny Pankrát se otáčely na tramvajovém trojúhelníku právě u divadla na Fidlovačce. Takto situace vypadala až do roku 1957, kdy byla trať provedena i ulicí Na Zámecké. Rekonstrukce se křižovatka potom dočkala v roce 1976, čímž se situace zlepšila a od té doby vypadá Otakarova podobně jako dnes. Ale zpět do současnosti. Otakarova je dnes velmi vytížená křižovatka, kdy jsou na všech ramenech auta oddělena od tramvají jen při vjezdu. V našem směru, tedy do Nuselského údolí, se ihned za křižovatkou spojí pruh pro auta s tramvajovou tratí. A takto jedou společně další 4 zastávky až do ulice Na Slupy. Ale v Nuselském údolí se ještě pozastavíme nad jednou zvláštností. Tato trať je totiž jedinou tratí, která nevede nad metrem, nýbrž pod ním. Mluvím samozřejmě o dominantě celého údolí, Nuselském mostě. Kromě toho trať také podjíždí železnici, což dělá problémy řidičům vysokých vozidel, kteří zde pravidelně schazují troleje. V ulici Na Slupy směrem do centra je tramvaj oddělena od automobilu Obrubníky a zastávka Albertov se nachází na nástupním ostrůvku. Další zastávky Albertov jsou ve Svobodově ulici a i v ulici Na Slupy a vzhledem ke křižovatce těchto dvou ulic jsou zastávky umístěné vždy jen ve směru do křižovatky. Pokračujeme ulicí Na Slupy. Zde tramvajová trať v historii nevedla, protože odmorálně pokračovala Vyšehradskou ulicí, kde podjela trať a byla ukončena. Do dnešní podoby byla přeložena až v roce 1931, tedy po 21 letech. Dnes se jedná o funkční městskou trať, která mimo zastávky Albertov není oddělena od provozu, ale i přesto funguje dobře. Po vjezdu na kopec se dostáváme na poměrně nepřehlednou křižovatku Moráň. Ač vznikla již v roce 1898, tak v roce 1909 byla asi na 60 let zrušena z důvodu zrušení tratě v ulice Na Moráni. My se teď ještě podíváme na úsek mezi Morání a Palackého náměstím, kde tramvaj jezdí naprosto odděleně od ostatního provozu. Palackého náměstí je velmi vytížené místo z pohledu cestujících, tramvají i automobilů. Proto zde tramvaje často nabírají zpoždění. Zároveň se jedná o jednu ze 3 pražských tramvajových křižovatek, kde může tramvaj jet ze všech 4 směrů do jakéhokoliv jiného směru. A dnešní putování zakončíme úsekem z Palackého náměstí na Výtoň. Tato trať vznikla spolu s tratí na Podolí a dnes kolé vedou středem ulice až k železničnímu mostu a potom dále pokračují k Vyšehradskému tunelu. Také tu máme odbočku do Svobodovy ulice, kterou se dostaneme zpět na Albertov. A tím náš úsek dnešního adventního kalendáře končí.